Ty brďo. Ale to ten náš rváč se taky takhle nechá. Prostě. Ale jako odfen všeobecně. Že jako to je v pohodě, ale jakmile to je pes, tak to je špatný. No. Jo. No, co je? Pomalu. Dolare neberu, pust to. Pust. Žádný klasik nebude. Ještě žele. Vidíš to? Ne. Já jsem tam vzal dělat ten klacek, ale na ten ty vole, Adriano. Ty magore. Ne. To ona právě jako za ním i bude chodit, aby jí to tahal. Ona to má prostě ráda. Ale to ten můj teda není takovýhle kusan. Kolik váží? 26. Jo. Okay.